치우 씨 깡 씨 미지막 참 내가 이거 이번에 미안해 했네 아이씨 시어도 포카고 지금도 미지 아니 마이 티 보니 드레스야 드레스 이때 아 포카 Čipka je zase mě na druhé ani jiné straně radši. Proč nehraješ fotbal? Nebaví mě to. Nebo už to neuběhneš. Jako uběhnu, ale... Ale nebaví mě to. Nebo. Díky, moje tady. Ty mi tady lítal vrtulník dvakrát. Já vím. Nevíš, koho lidal? Na. Čáhy, ale vypadá to pěkně. Takhle čum. Co? Takhle ta krajina, ne? Jak na to čumí, ale ještě ten, ten fotbal. Jako jo. Nebo dronem by to bylo nejlepší. Co? Dronem. Jo, jo. A jenom, ne, jenom na půlce stát vlastním dronem nahoře a natáčet, zamotáčet se jenom s tím. Píče, když, hej, viděl jsi ten hokej včera? Na, jo, vyhráli jsme 3-2. No, a zítra hrajeme taky, a v pondělí taky. Pusti, hop. Pozor na to! Plešku jeden. Radši se obarví na hnědou a nebo nějak. Máš balón? Hele, ty je buď chytrý. Nebuzeruj, kámo, co jsme balón volá. Jo, má na půl minutí, aha. Jo. Machina. Už má jednu žlutou. Dvě už má. Hovno už, jo. Už má dvě. Jednou tam a jednou na té straně. A kouk tomu mít za hráče? Už na mají. Co znamená červená, že už nebude moc hrát? Červená vyřezená dvě minuty. Dom. Tak tam byl zase machina. Ne, jasně, to je dvanáctka. Jsi nasenej. Machina. Machina. Proč by tady tu červenou bylo? Zase se pisovat. Co se píšeš, to z toho lidi. Pořiď si brejla, ty vole. Natáčím to vůbec. Já natáčím, ale počkej. No, vlastně natáčím. To je vnůže, to dva je. No. No. Jsi to ani nevím, ty vole. No. Třeba je brhaný jako vždycky, vole. Dětku, padá. Brzí. Brzí. Jsou do hlavy, kámo. Ne, on jsi zase do prdel. Ne, sval. Jsi tam mladý. Ty vole, já furt kloužu. Hej, počkej. Ty jsi tady. Stop. Už je to 3-0. Hned to vidím, kam je to 3-0, ale... Já si stoupnu už, vole. To mě baví. Chci stát, sedět, vole. Co zase vytahujeme na bombony? Ne, mám tam ještě 3 bombony asi. Mám se to nějak. Dětku, běhej, ale nepískej to furt. To byl fál. No já vím. Na golmana rozhodčí, čumíš na to, ty vole.
Co děláš? Nepadej! Jo, bylo je tamhle, aha. To je jedno. Kde se tam zapatří, no, to mě nezajímá. Špatně. A ještě jednou si jebu na to. Jebu na to. Píči to hlavičky, jo. Hele, Vášek má nejlepší balon. Já to víš, že já mám nejlepší balon. Mecí balon neschovaný. A oni jdu zpátky, ty vole. Jo, on jde pro něj. Nemá žádný balon. Jo, má ještě jeden. Herman! Hej, Herman! Pak jde. Jak oni nechávají, ne? Do koulí dostal jeden. Jo. Ivoško, teď tam letěl jeden balon. Tam je další, ale. Teď tam letěl další. Jo, to musíme najít ještě další. Kde ty tam letěl další? Už tam jenom sám. No, tam letěl další. Já tu bude se na záčinka. To je úplně, ne, to je zajímavé, co mě do toho nějaký. Samíku, nahraj. Nahraj mi to. Tak. Mě to podá hezky. Radši mu to podám, ale radši. Tuhle tomu rtinky, ona si dá. Co? Má tomu rtinky, tuhle tomu make-upu, ty jo. Hej, počkej, já tomu vůbec nenatačím, ale fakt, že jo. Já si fakt musím stoupnout toho. Natočíme Samíka. Pošte Sky. Natočíme ten Sky, ty vole. Dělaj. Nevím, kleskem se mění.
schovaný, že bys to nenašel ani já, kdyby to neviděl. Jsme to zaházeli úplně trávu a je to v kauce, v metrový trávě. Do Brna? Do prdele, jsem chtěl jít do Brna. Motor už jsem si, že to je krmčat, ty vole. No a jak asi? No já vím. Kde je balon? Tamhle. Tamhle čipka. Hej, ale já rozhodčí nemá do toho co mluvit, ne, vole. Nic. Spadl. Zas další žlutou, hej. Žlutou dostal. Ty Edo, pomož fotbalu, aby jsme se na to ani do nich pokusili, vole. Ty bys nemohl pískat ani žáky normálně. Na co ti dávaj ty peníze, ty vole, to mi řekni. Už by to ale nemají. Jo, dali jsme gola, jízne. Ty vole, kámo. No to je pravda. No, aspoň něco vole písku. No mě Je, bys mal kdyby hodil záda. Bys mal kdyby hodil záda, ty vole. Hej, oni jsou kamarádi, oni se znají, vole, machina s tím sebičkou. On mu řekl čau kámo. A nemu, ještě jméne mu řekl, tu sedmičku, tu žlutou sedmičku. Možná se znají, vole. Protože oni, hej, Vašku, když oni třeba kopají ten brankář, tak on si machina stoupne k němu a povídají si spolu. Prostě, tak čau, jak se máš? Co to nebaví? Hej, on tam není machina? Starý. No. Vidíš, že má červenou?
Už je jako pojděnej, ne? Co Melešek, on je jenom nemocný, on není v klasi jako pro jenom nemocný. Ne, ne, to není jenom. Ne, ne, jo, já jsem byl nemocný, já jsem byl tam, ale já jsem přišel sem jako do bloku, protože jsem byl nemocný. Já nemocný. Hej, ty machinek je nahoře. Ne. A hovno. Já nekoukám, já sleduju tu kameru jenom, vole. Taky sleduju. Já občas se kouknu na to na hřiště, ale... Nekecáš. Ale hovno, tam jsou v brance dva. Jeden hrajou, vole, tři, čtyři. Ještě jeden. Hej, jde ten balón. Hej, jde ten balón. A já potřebuji vidět ten balón. Já hledám ten balón, víš. Já už ho má. Další gol, vole. To je prohraný. To je prohraný, vole. To nemám šanci, vole. Už mi to nebaví gola. To je prohraný, vole, to už nemá šanci, vole. No. No já mám prachy na dvě stejně na ty vole. Tak co ty tvoje sluchátka tam ty rozmrdaný, máš je furt? No. Fůj drží, vole. Ty pičo, počkej, já koukám na ten fotbal, vole, na ten balon nekoukám, vole. Pičo, počkej. Počkej, stůj. Tady máte jeden. Já můžu to jít. Až tady. Ne. Tady když to je blízko. Tak
chcete, tak pojďte se mnou. Já tam teď půjdu. Tak chudá, až dohráje. Karla. Proč s náma ty věci? Proč jsi? No já mám to. Proč jsi pady s náma? Čau, Saša. Nemoc na něj. Nemoc na něj, vole. Tam máš takovou tu dráhu na motorku, ne? Díkadlec. Hej, dá. Ty piče, kam mu zastřelili? Do prdele. Ne. Jo. Já posadám takhle. A už je půjde. Už je směr. Aby se směl taky dobu. Ne, Machej, mě tam vstali, když já počím ničeš. Ale pak šel tam jí. Ne. Jo. Jo. Šel s námi sem, učil jsme na něco. Ale on šel potom na střechu a potom šel zpátky. Ty vole, to je doba, ty vole, to je doba. Díky, já budu hýbat takhle. Ty bič. Mě jsem tam, vole. Mě to můžu dělat i to rovnou, vole. To je machina. To je tamhle. Když hlína, tak si zase hlína jako jiný, ale. Nevadí, no, stejně vyhráváte, takže to je jedno. To už je 1-3-0, ale... Kolik ještě, vole?
22 minuty ještě. Nejde tak jako dlouho. No co, to nejdu, vole. Můžu to už. Mám poslední. Už jsem mu to všechno zajde dál. Tady. Chci písat. Ne, od plíška. A to tamhle to, od 18. A ještě to takhle vydám, ne, vole. Ty vole, 20 minut ještě. Už se to nebaví. Jak 20 minut? 90. Jo. Jeden poločas má 45, druhý poločas 45. Tak to vychází. Už se to nebaví. Pič. Jde to dvakrát. Jde machina. No, ty byla ten na hlou. Ale už jde machina. Tamhle něco kopat do něčeho. Tamhle za plotem byla ubl... Tam kopé, vole. Něče šlapé, vole. Jo, můžu dát v kopřivě. Můžu dát v kopřivě. Kopřiva. Tak, hej, tam to vlastně nenajde. Když ten balón letěl z druhé strany, tamhle, ale to je no. Ty si to doslova dělá. Ale tam je to lehký. Tam tam třeba vydržím víc než třeba na... No. No. To říkám, oni mají, vole, výhodu, vole. Když ten rozhodčí píská na hovno. Co se divíš, vole? No, už to má, a už zase rousí gol. Tu, no, dobrý. Já jsem o tom nevím.
večer tam nebude ještě vyklucovat. A teď musí jít budu dostat. Já na počítač. A nebo byl někdo. Nic, nebo jsem to dostal. Já to Kadlec. Kadlec běží. Hej. Jo, ty vole, kam jdeš? Počkej. Jsme zpátky. Tak. Ty čipka se tam rozebije. Nemají šanci už stejně v Luteckých, vole. To nedaj už. To už nedaj. Hej Vašku, oni by to možná dali, kdyby ten rozhodčí pískal aspoň normálně. To je jedno a čím na fotbal. No, čtvrt na tři. Hej, Pentis, já bych běžel okolo toho rozhodčí a řekl bych, jdi do prdele, jedu. Ale abych šel na mě, když teď ještě budou. Kdo? Jo, oni tady ještě budou. Ty budou určitě dávat klobásku ještě. Hej, kde je dvanáctka? Já na šla dolů. Ne, tamhle dvanáctka, ne, to třináctka. A jo? A tamhle jde machina. Ty vole, to už nemáme šanci, ale už ho prostě mám už natáčet, nebudu a to budu mít na jiném místě, vole. Ty zbytečný, vole. Je to 5-0. Byl to gól. Nepatí to. No ale furt tam je 5-0, vole. No, tak to na 4 ty demen to rozhrávalo by jinak spolky. A moje máma. Takže ty fakt existuješ. Řekni něco, jako... Ty jsi ten. Že ty fakt jak to vypadá. Cipíš, máme kouká, ale tam takhle úplně, vole. Kde, hele, Peťa, kde. Co balon? Musím natačit balon, takže. Ne. Tam je 5. Rozhodčí taky hrát, jo? Co? Rozhodčí taky hrát. Hej, balón. Hej. Jo, ty vole. Hej, já mám tu baterku. Jo. Fakt, čo? Já si chtěl zhrnu. Ano. Já mám tu baterku. Kde je to je? Tady, vole. Bacha, vole, zkuďte to pítit. Vy to baterku. Ne, že to vydrží, no, ale. A neby se to vyplo, hej. Kde je ten hamel, ten balon? Hej,
Brankolu? Tamhle proti. Jo, takhle. Co říkám, co kde je. Počkej na mě, počkej na mě. Hele, čipka. On stejně ho nedá, vole. Stejně jim to nedá, vole, čum. No, koukej. No, ten tam dělá šipky, vole. Co znamená tady to? Co? Že na to šaháš? Ne. Jo, tady to. Je to za ostrý obličej. Koukej. To tam nedá. To je, jestli mluvíš, koukej. Ha. Tohle. Co nemíš ale tamhle? Že já tam mám ten... Aby až tam šli vidět i brána, ne? Ty dementy. Dobrá, ček tam, kde vidět brána, bude tady. Ale až tak. No, ale to... Ale už to bliká, už to bliká. To je bytý, jo. Ne, už se to bliká, dobrý. Moré, já vezmu, ho odkopu. Ona furt hledá, ale... Držte hubu. Ty vole. Co děláte jich tam? Ne, to nedělej, to nemačkej, to se takhle přibližuje, ne? Ojo. Jo. Hej, já to chtěl, Já to chtěl natáčet, ale já bych to přijel, abych byl nejlepší natáčet. Bacha, Andro. Dík, přiblížíme, tak. Zase zvončíme. Čekaj, já to mám. Nemůžu ale to, když to. Co? Nemůžu, když to přiblížím. Ty jedno. Nejmu, nemáchej ho! Jo, vymáchej ho, když se slyšíte, že? Hej, rozhodčí se šlapej! Mám za to uskočit, frére. Nemluv. Máš písky jak dva řízky. Zuby jak šachovní, co děláš? Plešku, ale jak já dolazím. To je to nejno mají. Ty jsi vymaštěnej, to má zranění, ty jsi píčus. Rozhodčí je píčus. Co chlapé? Já potvrzuji. To radši odkopne, už nás stane. Já to udělal schválně, jako fair play, že? No je tak ten se Saša dneska vole dostává bomby, vole. Zajdem za Cipisem a hejtne mu. Hej, Karle, dneska jsem se dostává bomby, vole. Slapáky, pěstí, vole. Šipky. Hej, nevím, co tam viděl. 15 je machina. Hej. 15 je machina, ty doventa. No já vím, říkám, že dostával. Jak se říká? Jako machina. A jak jsi řekl nějak jinak? Ne, machina. Já jsem to různě úplně pojemnil. Hej, Pendis viděl, jak tam škodil tu šipku, ve. Jak tam udělal stěky na znalé, ve. Zajímavé, že jsem, že to 4. Co 4? Hej, si píšeš, že jo, tam, že to je 4. Jo, jdi tam. Jo, ještě gol neplatil, ne. Jo, já mu vím, ne. Čo, já nevím, stejně mi věřit nebudou. Jak se to dělá? Takhle je plus, že jo? Ne, plus máš tady. Počkej, kde mi? Tamhle. Plus máš tady, vole. Dobrý, stačí. Plus máš tady, vole. Jako, dej to takhle, počkej. No, nech to bejt. Já bych mu nejlepší, ty to se španě vymaštěl. Kde je ten nejlepší? A to nepotřebuji řídit, vole. Já to budu dělat příště, až dostanu peníze. To nedostaneš peníze. Tak bagetu. Dostaneš klobásu, pití a to je všechno. To je jedno. To pak to bude, mu dá nám zpátky, tak mu dej mi peníze. Wuuu. Tak takhle. To je, vole, to nechám normálně. Čeho chodí, mám místo přichyma polštář. Kdo? Tady ten cápek, přede mnou. To je pravda, no. Hej, má tam tangáče, ne? Ne, budu tady hrotit všechny, nezájem. Hej, má tangáče. Ty máš tanga. Já bych fakt jo, ty vole. Záda, frére, má tam záda. Hele, už zase, ty vole. Co to je? Nemluvila mě zase dětku. Jo. Počípaj. Ten Saša peje. Máme balón. Žení to?
Máš tam čip? Změní to. Je to jedno, že je to jedno. Tady mám jíst, dejte mi zadat tomu banány. To v životě nejdu. Komu? Komu nemají říkat něco to? Jo, chápu. Už mi to já to chvíli zkusím. Dej mi, tam. Zatáči chvilku. Nemusíš to držet. Nemusíš to držet. Já to chci. Chci to držet. To dotoč už celý, vole. OK. Další gol, prohraný. Protože ty karty má v tom papíru jako v tuk. No má to prostě kapřicí. Tak jo, on má boty, ne? Jo, má, on to nejde vidět, ale má ty ranžový kovačky, ne? Musíš je bez bot. Baví tě to? Jo. Hega. Tam dá. Stojí klidně takhle, že? Píš. Další bombon, tak co to je? Kolik mám? Do koše tam. A co? Mají další bomboje, kde je beru, ty vole? Co funkčený, co si tím víš? 3 minuty, Karlec. Bomba. Potom to stopni, jo? A jak volá? Tady to zmačkej, že mám to čekají. Okay. Baví mě to, hodně. Ličku, pak si to, jo, pití za to. No, to si musíš zeptat jeho, ale. Kdy to nedá? To si musíš zeptat jeho. Dej gola, chlapa. No, já se tam dám. Stuka, co s tou kamerou dělal? No, baví mě to. To no, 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 to se dí. Že on si to dělal, že on si to dělal. Jo. Za 3 minuty. Za 3 minuty. A co se to psa dělá? No, ne, chlapka. Co? A ty už sral? Hej, však takhle jsi měl dělat, chlapa. Takhle jsi měl dělat. Já to dělal celou dobu. No, tak ať píská pořádně. Za nic.
Kdyby to byl nějaký for na kartu, vole. Zuby máš jak šaky. Ne. Ale tam to nejde. Já mám rovnou oslabíte mutko. Máš se jeho to, ne? No, dětky proti dětku. Tvůj faul je stop, který ho stopni to.